No, tady, tudy, hej. Tady, to křupni. No tam si ještě projít, ty vole. Když ho natočí, tak tam Martin zaučil. No, vole. A díky komu? Šo. Kolik je? Ty pičo. Ještě kousek. Mrtví se to prohlo. A je tam. 41 jdu. Co už, jo? Přišli za 10. Tak jdete někdo? Jdem. Den.